pátek 20. října se v Kroměříži uskutečnilo třetí kolo Jihomoravské oblasti v boxu. Vsetínský klub Spartakus na místo turnaje vyslal 4 závodníky. 2 se zúčastnili kategorie přípravky a 2 borci boxovali za muže. V kategorii přípravek se zápasilo 2x minutu a půl a jako první se za Valachy postavil do modrého rohu Riad Charavany, který měl svůj první zápas v kariéře. Soupeřem mu byli borci olomoucké Dukly. Riad svůj druhý zápas v kariéře vyhrál na body. Do dalšího zápasu přípravky nastoupil vsetínský Dušan Panáček, který se postavil do červeného rohu v kategorii do 60 kg. Také v jeho boxerské kariéře šlo o druhý zápas, který boxoval se soupeřem z BC Nový Lískovec Brno. Valašský borec tento zápas prohrál ve druhém kole, kdy jej pro zranění ringový rozhodčí ukončil. V mužích reprezentoval Valašsko Lukáš Příhoda v modrém rohu. Ten boxoval o jednu váhovou kategorii výše do 81 kg, protože soupeř z DTJ Prostějov měl naboxováno o pár zápasů více. Zápasníci se v ringu utkali 2x3 minuty a po velmi vyrovnaném, technicky čistém zápase exceloval na body vsetínský borec. Do čtvrtého zápasu se postavil vsetínský Marek Sábl v červeném rohu ve váze do 66 kg se soupeřem z oddílu RMI Hodonín, kdy se oba soupeři spolu utkali po 14-denní pauze. V obou duelech byl na body úspěšnější Sábl. Celkem bylo odboxováno 36 zápasů. Další kolo Jihomoravské oblasti se uskuteční tentokrát ve Vsetínské Sokolovně 3. listopadu od 11 hodin, kdy jsou přizvány oddíly z polské Bytomy, slovenské Dubnice a Nového Mesta nad Váhom.